Tohle je Crunch, podcast serveru Czech Crunch. Já jsem Česmír Strekatý a mým hostem je dnes Martin Kuba, člen výkonné rady ODS, Hitman jeho českého kraje a jeden z těch, asi se dá říct, jasných vítězů krajských, krajských voleb. Vítám vás, dobrý den. Děkuji za pozvání. Je nutné říct, že my spolu mluvíme ve středu 25. září, v době, která je velmi dynamická, v době, kdy zdá se, je Ivan Bartoš na odchodu z vlády, respektive návrh na jeho odvolání předá premiér prezidentovi. Podle vyjádření Pirátů jsou na odchodu z vlády i Piráti. Je to zatím největší krize této vlády. Jak se vám to sleduje z Jihu Čech? Jak se na to díváte jako někdo, kdo je velmi chválen za to, jakého výkonu se mu podařilo dosáhnout v těch volbách a v tom kraji se značkou ODS, respektive to si ještě řekneme. E, tak pro mě ten pohled je v podstatě zatím jako nezúčastněného hráče, protože já opravdu jsem ty informace se dozvěděl jako naprostá většina občanů České republiky z médií a ani jsem nevěděl, že premiér uvažuje o odvolání, jenom jsem si to přečet. A pak bohužel teda mě čekalo velmi nepříjemný odpoledne, protože mi začaly zvonit všechny telefony a když už mi zvonil asi pátý během tří minut, tak jsem pochopil, že se něco děje a jeden z novinářů mi sdělil, že právě pirát na tiskové konferenci někde oznámili, že vlastně premiér odvolal pana Bartoše, protože já jsem se s ním s nějakými kolegy sešel. Takže s panem jsem... Kupkou a s panem Skopečkem. Tak, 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 takže jsem celý večer vlastně vyvracel to, že je to no boha pustá lež. Potom jsem absolvoval velmi, velmi až smutně zábavný výstup v událostech komentářích s paní poslankyní Richterovou, kdy jsem se jí teda snažil vysvětlit, že když už chtějí o někom něco říkat, tak by prostě si měli být jistý, že úplně Nelžou, což se mi úplně nepodařilo, ale e, tím pádem jsem do toho vtažen, takže se mi to pozoruje o to hůř. Ale znovu sleduju to jako, řekněme, člověk, který k tomu nemá jakýkoliv e, vnitřní vhled. S premiérem jsem opravdu o tom nemluvil, s premiérem jsem naposledy mluvil, jak jsem říkal, prostě ne. když mi blahopřál k výsledku voleb. Tomu já rozumím, zároveň přece jenom stále jste členem a poměrně vysokým, byť ne úplně nejvyšším strany, která je vládní stranou a ta vláda je v krizi v nějaké krizi, tak máte na to nějaký názor? Tak já opakovaně kolegům na výkonné radě říkám, že si myslím, že ta vláda má dlouhodobý problém. Upozorňoval jsem všechny, že ten problém bude hodně vidět v těch krajských volbách a uh, myslím, že jsem se nesplet. Já si vzpomínám, že jsem vlastně se setkal s Martinem Kupkou někdy před měsícem v jeho českém kraji, kdy jsme otevírali nějakou část nebo novej obchvat a vlastně jsem mu říkal, Martine, ty volby dopadnou tak, že ano, bude mít mnohem víc, než vy si myslíte a bude brát prostě hlasy všude, vám ubydou kamarádi političtí na skládání koalic, nedostanou se tam piráti, budou mít problém starostové řada hnutí a ano, přibydou političtí kamarádi. A ono se to prostě do písmenko stalo. Mně přijde zvláštní, že tohle je analýza, kterou si umím udělat já a přijde mi zvláštní, že v hlavní kanceláři ODSI jako nikdo nemá. Takže já si nemyslím, že ta vláda má problém, který se stal teď. Ta vláda má podle mého trochu jako dlouhodobější problém, který souvisí se stylem komunikace, se Stylem výkonu té vlády. On je trochu zakódován v genetice toho, jak ta vláda vznikla. To je možná na další povídání, když vás to bude zajímat. A, a ten problém si jako nese celou dobu a strašně složitě ho řeší, no. A ta genetika toho, jak ta vláda vznikla, je tedy to, že to je ko koalice pěti stran. Ta genetika je vlastně na tom, že ti strany se potkaly na jediném bodě, a to bylo odstranit z české politiky Andreje Babiše. Což je což a nakonec je... i na zahraniční politice se. Tož je, legit... to je ne? No, já myslím, že to hodně bylo na tom odstraňme Andreje Babiše na začátku. Na ano. začátku. Akorát ten cíl se splnil tu sobotu, kdy skončily ty volby. Ale pak jste zjistilo, že v té straně je vlastně pět subjektů, které. Vládě. Ve vládě, pardon, ve vládě, je pět subjektů, které se velmi často nejsou schopni shodnout na základních přístupek k daním, hmm. k ekonomice ve státě, ke Green Dealu, jako k řadě věcí. A najednou začalo haprovat to, co ten člověk od té vlády očekává a to je, že bude spravovat stát podle toho, jak on si jako představuje. A těch subjektů je tolik tak diametrálně odlišných od, pokud bychom zachovali pravo-levo nebo používali konzervativně liberální jako parametry, že ta schoda je jako velmi komplikovaná a celou dobu je tímto vládnutí vlastně strašně postiženo. Petr Fiala a teď je jedno, jestli uh, legitimně nebo nelegitimně věnuje maximální pozornost tomu, aby tuhle tu partu udržel pohromadě, tomu věnoval celou energii, velmi často na úkor toho, co vlastně volič od premiéra čeká, že bude ten jeho tým efektivně řídit a zpravovat stát a ten premiér bude ukolovat a efektivně řídit ten stát a ministry. A teď nás to prostě trochu jako dobíhá a ten včerejšek je vlastně vyhrocením té povolební situace, toho, že všechny ty hráči jsou poměrně vyexcitováni tím výsledkem voleb, a najednou se řeší věcné problémy, které ale tady byly už v pátek před volbami, no. které tady byly měsíc před volbami. Tak mě vlastně napadá, jestli to, co já jsem nazval krizí, vlastně není z vašeho pohledu tedy řešením toho dlouhodobého problému, které, který ta vláda měla. Otázka je, jestli to je řešení. Já to nevím, jestli tohle je opravdu řešení. Já prostě tvrdím, že pokud máme premiéra v té vládě a většinu, tak jsme zodpovědní za to, že spravujeme ten stát. Mimochodem tohle je možná jedna z věcí, proč já nejsem fanouškem koalic před volbami. Protože tvrdím, že politika v České republice přestala být o nesení vlastní ideje na trh politický. Protože si myslím, že volby mají být o tom, že já jako Martin Kuba nebo vy jako Český míst si myslím o kraji nebo městu tohle, takhle by ho zpravoval, takhle se před vás postavím a buď vás pro tu svou ideu získám nebo ne. Ta nemá být o tom, že já mám teďka v nějakým průzkumu šest, vy máte pět, tak to dáme dohromady, budeme mít 11. Já si prostě myslím, že máme každý nést tu svoji ideu a potom se o tom bavit, protože pak vznikají přesně tyhle ty problémy. Že mimochodem včera vlastně zvláštně vedle sebe sedí starostové, piráti a teď se baví, kdo z vlády půjde, kdo nepůjde, ale už všichni zapomněli že ty voliči je volili jako jeden tým. Mm -hmm. To jsou jedny hlasy. Ty, ty ty voliči neměli možnost si vybrat jenom piráty. No to no, měli, Krouž, kroužkovali. Kroužkovali, ale a kroužkovali princ... z většiny starosty. To je pravda, ale v principu jste tam musel hodit ten jeden lístek. Nebylo to mm. jako v komunálních volbách, že si můžete vybrat. Můžete si vybrat z toho týmu nějaký čtyři lidi, který preferujete. A říkáte podvod na voliče. To já říkám, <laughs> že to podvod na voliče. Já jenom říkám, že tohle je možná taky ukázka ne. toho, proč já téhle té politice vlastně moc nefandím. a proč když se mě ptají lidi, proč sami pro tohle, A vy jste, tohle. Vy jste po těch volbách vlastně znovu zopakoval, že ta idea spolu je vyčpělá. Myslím, že něco takového jste, jste použil. Si nemyslím, že jsem vůbec řekl. Já jsem řekl, že... A to je zase, dostáváme se k debatě. Má ODS kandidovat sama, nebo má kandidovat no, spolu? Já jenom dokončím ne? tu otázku. Pokud v tuhle chvíli kritizujete tu předvolební koalici z těch důvodů, které jste, které jste popsal, tak je otázka, jestli by... Tady tedy, ale bez té předvolební koalice nebo těch dvou koalic, teď Andrej Babiš nevládl. Možná by to bylo pro ty strany lepší nakonec, ale to je, to je jiná, jiná debata. A je otázka, jestli to vlastně funguje, protože vy jste v podstatě ale jediný, který s tou samotnou značkou dokáže v tom kraji uspět. Všechny ty další ODSky, které kandidovaly samotné, tak měly 5%, 5%, 7%. A ne, ne, jako, proto to, jako vlastně velmi málo. No a proto to taky ukazuje to, že ta debata není o tom, jestli je to spolu, nebo je to OD samostatná, je to prostě o týmu lidí, o lídrovi, o politice, kterou dělá. Není to o kampani, to, co máme my za výsledek v Českých, Budějovických a v jižních Čechách se nedá dohnat no. tři měsíce před volbami no. nějakým billboardem. Určitě, je, ale zároveň, když pak uděláte dobře načasované video z D3, kde uh, lidem, kteří trpí uh, povodněmi poradíte kam. Si Mají od, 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 odklonit auto Akorát. a omluvám se. A to video má nějakých dva miliony přehrání nebo kolik, a stane se to virální a najednou tam všichni píšou, Kuba je nejlepší man, protože se ona stará a komunikuje s námi a tak dále tak to asi roli hrát může, že jo? A to je něco, co vy samozřejmě děláte velmi dobře, děláte to dlouhodobě a víte, že když dáte tohle video, tak to nebudete dělat z kanceláře před mapou, ale pojedete se tam postavit a funguje to. Akorát, teď jste ještě k tomu dořek jednu věc, děláte to velmi dobře a dlouhodobě, protože vás většinu novinářů v Praze vůbec nezajímaly moje videa, který jsem dělal každý týden a každý týden jsem těm lidem říkal, my uděláme tohle, tady jsme se zdrželi, tady se někdo odvolal. To je právě trochu. No, ale problém. tohle je, ten moment, tohle, tohle je ten Umlouvám se, tohle je ale ten moment, který proč přece na lidi funguje. Já, ne, já neříkám, že to neděláte dlouhodobě. Akorát vás, akorát vás, ta dlouhodobá práce nikoho z Prahy nezajímalo. Hmm. Vás zajímá, Kuba má dva půl milionu, ale úplně zapomenete. A to je ten problém, jako, že vy úplně ignorujete, co je za tím práce, že je to šest let práce, komunikování. Neříkám, že třeba osobně vy, ale v té otázce to je to video. Bylo jenom práce hejtmana, v momentě, kdy řeším krizový scénář, tak se snažím ho řešit a vymýšlet řešení, stejně jako jsem to dělal za covidu, stejně jako jsem to dělal za migrační krize. A ano, příroda a pámbu My v mém funkčním období nadělili teda úplně všechny krize, které mohly být. Měl jsem pocit, že povodně jako se jim vyhnul. nevyhnul jsem se. A v té chvíli jsem dělal práci hejtmana. Ty povodně vám buď můžou pomoct nebo uškodit, ale nepomůžou vám samotný povodně. Pomůže vám, jestli je zvládnete jako politik. Hmm. Tak dobře. A Myslím si, že na tom mým volebním výsledku je mnohem důležitější ty čtyři roky těch debat, videí, briefingů, kdy jsem něco vysvětlil, protože vlastně v Praze pak už jenom zasvítí ty Kuba, má půl milionu zhlídnutí, ale už málo jako pražských novinářů zajímá se podívat čtyři roky hmm. na všechny ty videa, protože oni tak atraktivní v Praze nebyli. Ale pro ty jeho Čechy byly jako řádově důležitější. Takže já jsem si samozřejmě průzkumy dělal v průběhu. My jsme před volbama věděli, že tam to číslo bude. Že bude začínat čtyřkou. To není tak, že se to stalo kvůli jednomu videu. Hmm. To je prostě Ale pozor, jako to, to, já, to já, tak. já fakt jako neříkám. Ne, já to ne, já jenom já, to vlastně já neříkám, ne, říkám, ne, ne, já že se tím jenom... někdy zjednodušuje ta debata o tom a málo kdo chce v Praze slyšet, on je to i problém u nás na výkonej radě. On málo kdo chce slyšet. A co má ta ODSka dělat? To není tak, že to udělá za půl roku, nebo to udělá takhle. To je vlastně systém komunikace, práce, že to opravdu máte rád, děláte to a ty lidi vám musí jako věřit. To si myslím, že se jako strašně e, povedlo v těch jižních Čechách. No pak je to ale obtížně přenositelné. No právě. Možná vůbec nepřenositelné. No to. to je právě možná to, co jako málo kdo chce slyšet. No. Že je to vždycky spojený s konkrétním týmem, s konkrétním člověkem, protože podívejte se, ODS kandiduje někde ve Zlíně sama, dostane 9 a my máme 48 skoro. Spolu kandiduje v, ve středních Čechách s místopředsedou sněmovny, hmm. což je velmi silná politická persona spojená s tou politikou spolu a dostane 18%. A spolu kandiduje na Jižní Moravě, Honzou Grolicham, dostane hmm. 39% uvědomme si, co z toho je přenositelný, co není mm. a bavme se o tom opravdu jako poctivě, protože v každé firmě by se o tom poctivě bavila. Bavili politikám má bohužel tu jako nešťastnou vlastnost, že dokud ty lidi sedí ve funkcích, jak si říkají, to bude dobrý, ono to nějak jako dopadne, nedopadne, doběhne nás to, protože je to jako fakt. E, takže ono to, tím se vracím, že to není o spolu, nespolu, ODS, neODS, možná každý může mít jiný postup, ale to nejsou úplně přenositelné věci, který může udělat úplně kdokoliv, když si na to vzpomene. Hmm. Zároveň, když vy teď říkáte, ta, ta, vláda má dlouhodobou krizi, kterou jste... Po... Nebo problém, já neříkám, že krizi, Dobry. má problém u těch voličů. Ne? Vy jste použil slovo problém, je to pravda krize, teď tam vkládám trošku já, tak má dlouhodobý problém, který je otázka, jestli řeší to, že odejdou piráti, protože ten problém tam do jisté míry, z vašeho pohledu, jestli jsem správně pochopil, bude, bude, bude pořád. Tak vlastně, a, já se nechci ptát na to, co dělat, jo, protože to je jako, ale na druhou stranu máme rok dovoleb a ta snaha tady je. Mluví se, mluví se o tom, že Monavsko sleská ODS volá potom, aby proběhl mimořádný kongres ODS, který by, nevím, jestli by dokázal překreslit mapu nebo nahradit Petra Fialu. Objevují se spekulace. Jaroslav Kmenta, novinář, o tom psal včera, že je snad plán na to, aby byl Petr Fiala nahrazen někým jiným a on by šel do Bruselu. A takovéhle různé věci zaznívají. Na druhou stranu je otázka, jestli vlastně jestli to má před těmi volbami vůbec ještě smysl dělat. Jestli tam nějaký sebevrach do toho půjde a postaví se tam a řekne, tak tady jdeme spolu, jestli vy o vás se mluví, na, na, vás všichni čekají, že to přijdete do Prahy zachránit, ale mě je jasný, že vy nechcete, protože vy přece víte, že když spojedete se spolu do příštích voleb, takže si jdete pro tu porážku, ať už tam bude e, Znovu, mě slova spekulace a indicie už od včerejška nechci ani slyšet. Ano. To, co jste zmiňoval, tak je třeba doplnit, že uh, paní Olga Richtrová, která tam uh, obhajovala ta slova Pirátů o té, o té schůzce, která tedy na, na té diskové konferenci pronesl Jakub Michálek, tak ona jak si opakovala, že sice nemá žádné důkazy, že vy jste tam byl, ale že má, že má indicie. indicie tak. A, tak jenom jako to je jo, a e, Takhle, já jsem si už zvyk na to, že e, řekněme, ta politika v Praze je plná spekulací. Já Odes, jestli si troufnu říct, tak Odes znám a tvrdím, že tohle je čirá spekulace. E, Petr Fiala v letech nebo od, do, do těch voleb se e, Zběníkem Stanurou jsou v podstatě tandem, který mocensky v té, v té Odesce jako velmi silný, myslím, že na tom kongresu to bylo vidět. A já si trochu myslím, že bohužel nešťastně do určité míry ten Petr Fiala obklopen lidmi, kterýmu trochu malujou ten příběh růžovější než je. On ho asi růžovější taky trochu chce vidět. To podle mého bylo vidět na tom, že, že zjevně nečekali ten náraz třeba v těch volbách takhle. A ale že by vůbec jako v ODS v téhle té chvíli byla nějaká síla která by měla nějaký plán nebo to je úplný nesmysl to je opravdu jako holej nesmysl to se mnou nikdo nemluvil s ODS, nikdo mě vůbec jako nekontaktoval s touhle myšlenkou a znovu už to tady odpřísáhnout, stejně jako jsem měl včera rozhovor s paní Richterovou, to je holej nesmysl. A já znovu říkám, já jsem nekandidoval v Jižních Čechách proto, abych někomu něco dokázal v Praze. Já jsem především kandidoval, protože jsem ten kraj čtyři roky vedl, měl jsem pocit, že se nám něco povedlo a nechci, aby se to zastavilo a poprosil jsem jeho Čechy, pokud nám věří, tak aby nám dali silný mandát, aby jsme to mohli dotáhnout moje, ta moje kandidatura vůbec nesouvisela s pražskou politikou a nesouvisí a vlastně mě trošku jako rozčiluje, že jsem minutu potom vtažený do debat, jako hmm. jak na to bude republiková ODS, protože no. já jsem tu, a to je třeba doříct, a to ono trochu souvisí s tím, na co se ptáte, já jsem tři roky tu politiku vůbec Neřešil. A nutno říct, mě se na ní nikdo neptal. Hmm. A když jsem řekl svůj názor, tak mi řekli, že to vidím špatně, že to je jinak a že naše voliči to chtějí jinak. Takže já jsem na ty debaty na výkonné radě už rezignoval, protože jsem si řekl, že mi není 20, abych tady někde někoho přesvědčoval. Jestli si kolegové myslíte, že to takhle děláte správně, tak v pohodě, ale pak není možný... A to já bych, kdybyste se mě ptal vy, jestli si máte teď převzít Odes, já myslím, že není téměř možný pro nikoho. To je prostě odvedená práce tří let, která v tom dobrém i špatném se musí jako sčítat. A já přeci nemůžu obhajovat práci, kterou jsem nedělal, u ní jsem nebyl. V tom mi extrémně vyhovuje ten jeho český kraj, protože já jsem za to byl zodpovědný, neschovávám se za nic a jdu si tam proto. Já jsem pražskou politiku nemohl ovlivnit poslední tři roky vůbec, protože se mě na to vůbec nikdo neptal. A a jak ty vztahy máme nastavené, to je poměrně známá věc. No a vy jste říkal, že vás to štve, že vlastně jste do toho tak trochu vtažen po těch volbách, ale ono je to pochopitelné, protože když někdo takhle, takhle uspěje a vedle toho další neuspějí, tak je logické říct, tak kdy teda půjdete nám to všem tady ukázat na to, do, do té Prahy takzvaně. Ale ale zároveň přece ono to bylo vidět i z těch vašich reakcí, že vás to štve trošku, protože vy, vy, jste, vy jste řekl tu větu, která vám pak byla možná trošku jakoby předhazovaná a v, v různých analýzách a komentářích se objevovalo, že vlastně jste byl možná až moc ostrý, když jste říkal, že to není výsledek celorepublikové ODS, ale je to navzdory, navzdory ODS a že vlastně jste takový, jako že, jste, že jste nebyl moc ten schovývavý vítěz ale že jste si možná moc jakoby rýpal do té, do té velké odrát. zase to byste musel znát tu situaci kolem těch voleb. Jestli mě chodili poslední dobou nějaký maily, a já nemám rád, když vlastně politik říká, mě chodí stovky mailů, ale tentokrát jsem to opravdu zažil. A velká část z nich byla, já vás chci volit, a nikdy jsem nevolil ODS. Nikdy bych nevolil ODS. A já jsem si byl vědom, a přijde mi fér těm jeho Čechům vlastně tohle říct, že kdyby jsme, kdyby tam kandidovala ODS, tak vám garantuju, že nebude mít ani půlku těch hlasů. A mně přijde opravdu korektní. I těm, jako myslíte ODS bez vás? ODS bez, ODS, jako ODS bez mě nějaká, ODS nějaká. Jako stejně kandidovala třeba ve Zlíně, bez, nebo já nevím, vy v jakých krajích, kde jste zmiňoval, že má málo procent. A mně přijde opravdu i korektní vůči těm lidem prostě říct, že si to uvědomuju, že jsem si toho jako vědom. Mně spousta lidí psalo, my vám máme problém dát hlas, protože nechceme, aby se v Praze vytahovali, že to je jejich vítězství. To byly normálně poslední týden moje největší debaty s řadou voličů. My vás chceme jako hejtmana, ale nechceme poslouchat vedení ODS, že řekne, že to jsou jejich hlasy. Ta moje reakce... Co se stalo, mimochodem. Což se, což se, stalo, ta moje reakce tomu odpovídala. Já myslím, že je vůči jeho Čechům korektní a já jsem neměl měl odpovědnost vůči nikomu jinému než vůči jeho Čechům. A kdyby se mě na to pan premiér dopředu zeptal, tak já jsem mu to řekl, já jsem kandidoval za jeho český kraj práci vůči jeho Čechům a já se necítím jakoby odpovědnej nést odpovědnost za politiku, kterou se mnou nikdo nekonzultoval, nikdo se mě na ní neptal. Výkonná rada nerozhoduje o tom, že vláda udělá tohle nebo mm. tohle, že nějaký minister udělá tohle, tak já se omlouvám, ale já prostě nemůžu nést odpovědnost za tyhle ty kroky. V stranu, a... Vy jste tam přece i díky ODS. ODS vás tam kdysi vyslala, a není to úplně tak, že by, že, ne, že, že, že by se tam, tam zjevil Martin Kuba To, to bez jako zachránce a řekl by teda tak dobře, tak ta ODS tu nějak jako vezmu a nějak to tady dám na, na billboard vpravo dole, ale nakonec to bude teda Kuba. Ono, kdybychom si ten příběh odříkali jako úplně teda korektně celý, tak já jsem v roce 2013 celý té hry úplně jako vypad, jako straník ODS a ten návrat byl hodně o mojí jako práci bez té značky. Hmm. To, to prostě tak bylo a já jsem ty roky odžil, takže já vím, o čem mluvím. Chápu, že někomu se to může zdát jako zjednodušující. Já vůbec neříkám, že v tom objemu hlasů je nějaký procento, který to tam hážou stranicky. A háze... protože jestli má ODS na republikové úrovni nějakých 13, 15, to je jedno, tak tam určitě máme nějaký penzum. Ale v těch 47 už je vlastně většina lidí, který se rozhodují podle toho regionu. A, a znovu já jenom ještě, já vlastně necítím vůbec potřebu se tady z toho teď obhajovat. Ne, já ne. jsem kandidoval kvůli jeho Čechům, já jsem chtěl udělat jako silný mandát pro to, aby jsme mohli jako, mh, rozhodovat o Jižních Čechách. A jediný co tvrdím, kolegové, přepočítejme si dobře, co se vlastně stalo, protože já slyším, ODS má o sedm mandátů víc než my. Hmm. Víte, o kolik máme víc my? No ano, je to, je o 22. Je to díky vám, ano. Takže ODS postrácela po republice 15. Ne o 7 víc. Jestli my máme v Čechách o 20, Čechách o 22 víc, tak, tak ODS v republice post... Mně přijde absurdní, že někdo vůbec je schopen tyhle čísla vyslovit, aby si je jako reálně dal jako na stůl. My máme dneska třetinu zastupitelů ze všech. Máme my, ono je asi 106, a my máme 34. To by měly někomu jako svítit všechny kontrolky. Hmm. Ale mně přijde divný, že. Že jsem to byl schopný odhadnout já, co mi připadalo, že v té praze si všichni myslí, myslí a doufají, že to dopadne líp. A to je jediný, protože nechci, aby ta republika tako šla směrem, kterým nechci, ale já za to opravdu poslední roky nebyl zodpovědný a nemůžu to teď obhajovat. Prostě mm. ne, ne ani si nemyslím, že je všechno špatně, já jenom jako se necítím kompetentní a znovu ne, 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 ta výkonná rada opravdu nerozhoduje o politice OSV vlády. Mm. No, vy jste, vy jste říkali, abychom byli korektní, tak musíme jít do minulosti, ale možná abychom byli úplně korektní, tak musíme jít možná ještě o nějaký ten rok zpátky a říct, že vy jste tehdy vlastně z té celorepublikové politiky odcházel po prohraných volbách nebo po volbách, které byly neúspěšné. To bylo jeden z, jeden z těch de facto nejhorších výsledků ODS, ze kterých tedy pak vy jste si mimo jiné byl ten, kdo vlastně do dovedení ODS tak trochu vytáhl Uh, Petra Fialu. Myslím, jestli... že dost, neříkal bych tak trochu, myslím, že dost. Ano, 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 čili, čili jakoby vy jste tam sehrál nějakou roli a taky je pravda, a to je třeba taky říct, a ono to zaznívalo i včera a zaznívá to opakovaně, Martin Kuba, ten jezdil na tu hlubokou za, za k motrem dlouhým a všechny tyhle ty příběhy, které tehdy kolovaly, já si to pamatuju, já jsem tehdy už byl v médiích a, a dneska jakoby trochu kolují znovu, že jo, a kdybyste kandidoval na celostátní úrovni, no tak budou znovu kolovat. To je samozřejmě jako jasný. Vždycky, když dojde na to, že nelze říct něco na to, že Martin Koba je pracovitý, ten kraj umí řídit, že to pod ním funguje, tak co bychom tak asi řekli? Ty tak řekneme k motry, ne? to je super. Máme indicie, máme neověřené informace, kolovalo, to je super. No, no zároveň, no, no, ale Hele, zároveň... on udělal 47%. Tyjo, tak co uděláme? Hele, vytáhneme k motry, to funguje, vždycky. Mm. nefunguje. No, no... Piráti je vytáhli, dostali 2-4%. Opakujte to všichni pořád dokola a já vás stejně jako paní Richterovou poprosím, přineste mi ty důkazy, hmm. řekněte mi, co jsem udělal za poslední čtyři roky špatně nebo za posledních osm let prostě špatně a, a můžeme to řešit, ale znovu, já to znám, já v tom žiju roky, mě to vlastně nemusíte poučat. Vždycky, když dojde na to, co bychom tak asi mohli vytáhnout, tak vytáhneme kmoty. Je to furt dokola, už nevím, jaký rok, akorát já mám za sebou Výsledek voleb, kdy jsem se jeho Čechů zeptal, co si myslí hmm. o tom. A připadá mi už vlastně trochu absurdní se tu pořád jako obhajovat před nějakýma domněnkama, indiciema. No, a jako to o to, o to o to ani nejde, jde spíš o to, já, nemusíte se obhajovat, jde spíš o to, to jsou otázky, jde spíš o to, jestli, jestli vlastně tak tehdy za tím pádem ODS tak trochu byla tahleta, byly ty v úvozovkách kmotři a byly ty vazby a ne, ne, ne vaše, nebo jako nejenom vaše, to byl prostě problém jakoby té ODS, který se nějakým způsobem táhl roky, že jo, a byl spojený s různými politiky. A vy si myslíte, že kdyby ODS šla sama, po těch příštích volbách, že to bude prostě lepší? To vůbec, podle mě to teď není vůbec o tom, jestli ODS bude sama nebo nepůjde sama. Podle mě Má vůbec ODS ještě budoucnost? To je na velkou debatu uvnitř ODS, jak má ta strana vypadat, jak chce do těch voleb vstoupit. Já myslím, že je to jako úplně legitimní, myslím, že si to nemáme členové vzkazovat přes média, máme hmm. se o tom bavit na nějakém uzavřeném fóru. A je to nějaká debata, kterou, když se mě na ní ně někdo zeptá, tak já k tomu jako svůj názor a myslím, že ho mám říkat především jako kolegům, nemám jim ho tady vzkazovat. No tak to asi nebude moc pozitivní názor. A zároveň zároveň byste se bavil o té politice z Prahy mediální, ale to je i politická po optika z Prahy, to je možná jako součást toho problému, nebo ne? To, no já si to nemyslím, já si trochu myslím, ještě do určitý míry, že... I ten mediální pražský svět trochu přispívá tomu, že vlastně nakonec trochu ignoruje tu náladu v těch regionech, že vlastně typickým příkladem je toho třeba Twitter, který je do určitý míry taková jako sociální skupina, která má svoje jako složení a chová se jako... Trochu jinak, než se nakonec pak chová třeba ta společnost ve volbách, jo? že to je zvlášť v těch regionech, takže pro mě, když už se v tom pohybu dlouho, je jako zajímavý tohle to sledovat a já si myslím, že to je do určitý míry dáno řadou atributů a ono je to velmi podobné všude jinde ve světě. Vy v Praze žijete řádově rychleji, než žijou ty lidi na malých městech. To, co se odehraje v Praze za rok, se v Benešově nad Černou nestane prostě za deset let. Mám pocit, že některým jako novinářům by prostě víc jako vnímat. Tohle je třeba ne. jako věc, který vždycky těžil ten Miloš Zeman, to hmm. vlastně trochu vykašlal na to, co říkají praští novináři a, a bavil se no, s těma lidma v těch Já regioních. jsem, já jsem vlastně tu otázku mířil k tomu, jestli, jestli problém té politiky a té vlády vlastně není to, že kromě toho, že tu, že tu optiku mají novináři, tu optiku mají taky ty politici. To bez zazporu, ty to, To máte velkou pravdu, to je prostě problém. Já si myslím, že a protože jsem to ministerstvo zažil, pokud ztratíte m, tu schopnost se pořád pohybovat, Mezi těma lidma a vnímat to a ono se to strašně těžko udržuje, když jste jako minister, že tam vás vodí z jedné místnosti do druhé, Furt tam sedíte lidi, kteří se vám trochu bojí říct, že to děláte jinak. Navíc ještě ty český ministerstva jsou postavený na tom, že řada těch úředníků si je jistá, že vy tam nebudete a oni tam ještě budou, takže to chce jako velkou politickou sílu jim zavelet a, a změnit to. Je to je třeba jedna z věcí, kterou já teď vidím jako největší bolest České republiky, že ji neřídí fakticky ty politici a, a řídí úředníci. Mm -hmm a ty politici se nechávají věšet na ty billboardy a slibují něco lidem. A pak naráží na to, že je to ty úředníci nenechají udělat. Ten, ten balans mezi tím, kde má vlastně být ta síla toho politika, protože my jsme tady zvyklí na pohádku, v které je vždycky zlej, hloupej, skorumpovaný politik a hodnej, šikovnej, poctivý, pracovitý a nezávislý úředník, ale ono to dneska už je v situaci, že vlastně vy nejste schopen jako ten politik změnit ten tým kolem sebe, ale ten, kdo těm lidem Dál ten slip. Jste vy, to není ten ředitel hmm. úřadu nebo vedoucí odboru, stavebního nebo něco. Mám pocit, že v tom ta demokracie začíná trochu jako drhnout, protože ta vůle těch lidí je vyjádřená jenom těma volbama, ale my tu máme jako etablovanou, strašnou spoustu třeba úředníků, který nejste už schopen odvolat. A přiznejme si, že nejsou všichni úplně jako topoví odborníci, že jsou to stejný lidi se stejnýma chybama a taky kvalitama jako ty politici, no. A co s tím? Já nevím, je to, to je opravdu na velký řešení, ale myslím si, že v té chvíli, a to je to, co jsem se snažila udělat v Jižních Čechách, v té chvíli musíte být politickým lídrem, kterýmu lidi věří, Hmm. Oni mu ale začnou věřit v momentě, kdy s ním mají nějakou zkušenost. Takhle, když se podíváte třeba na můj Facebook, kdy vás ta historie zajímala, před čtyřmi roky se tam debaty o tom, jestli jsem se s někým potkal nebo nepotkal, vedly řádově víc, než hmm. se tam vedou teď. Abych těm lidem dokázal, že když mě do té funkce pustí, tak potom, a to je to, co se stává oni vás do té funkce pustí a vy máte to svoje funkční období na to, abyste je přesvědčil, že udělali dobrý rozhodnutí. Já jsem si byl vědomý, že když se mi to v roce 2020 stalo, tak potom, jak jsme vlastně vypadli z té vlády, že to bylo jako unikátní příležitost. A protože mi nebylo 20, tak jsem věděl, že už jinou mít nebudu. A věděl jsem, že mám 4 roky na to, abych si vybudoval důvěru těch lidí, Vopřímě se a vo všem mluvil hodiny strávil u toho Facebooku, odpovídal všem, protože jsem věděl, že tohle je ta politika a že když to promáchnu, tak už se to nikdy nestane. Mimochodem tohle se děje pirátům. Oni profitovali na tom, že jsou to do určitý míry lidé obdaření dostatečnou drzostí, puste nás na ně, my to všem ukážem, oni všichni kradou a jak té společnosti se trochu tyhle příběhy líbí, tak je na ně pustili. A ty piráti podle mě nevyužili, protože pak už jak vás na ně pustí, tak tak musíte dokázat, že vás na ně pustili správně. A to se vlastně v těchto chvílích trochu ukazuje, že nesplnili to očekávání. To jsou v té politice momenty, kdy si musíte uvědomit, co jako musíte dělat nebo ne. No, a zároveň před těmi čtyřmi lety, když vy jste tam nastupovali, tak to pak začal ten covid, že jo? A to přece byl součást... Uh, říkáte, Postihly mě všechny krize, které mohly, covid, povodně a tak dále, ale... Tornádo nebylo. Tornádo nebylo, ale ten covid vás tak trochu jako udělal, že jo? To bylo něco, co vy jste prostě zvládnul dobře, v rámci Jihu Čech vy jste znovu, já nechci říct, že jste měl ty hezký videa, jako... Nechci, nechci, to karikovat, protože jste dobře komunikoval, no ale komunikoval jste dobře. Mluvil jste do televize, říkal jste věci, které lidi tehdy už chtěli slyšet, takový ten jako požů spojení s rozum, ale nemyslím to pejorativně, jo. Myslím to takový to mluvení k lidem, tak aby tomu porozuměli. A zároveň jsme u toho, je tu, je tu, je tu, teď se o tom hodně mluví, potřebujeme charismatické lídry. To je ta změna té politiky sociálních sítí, kdy najednou, když vám to zvedá, říká, šedivý panák a teď všichni promenou a nemyslím někoho úplně konkrétního, tak je to něco jiného, než když vám to říká někdo, komu věříte, kdo umí mluvit, kdo má důraznou dikci, kdo jako je obdařen nějakým zezřením, které je prostě lidé, a nenutně, ne že jako nějaké krásné, ale lidi různě reagují na různé typy lidí. Takže vlastně tohle je nutné, aby ten, aby ten politik uspěl. Já myslím, že to popisujete úplně správně a nikdy to ale nebude fungovat, když za váma nebude vidět ten výkon. Hmm. Kdybych já měl nějaký videa a ty lidi mi nevěřili, že jsem jim slíbil, že tato silnice se začne stavět, že tady budeme mít stavební povolení, že tady budeme mít něco, tak to nejde rozpojit. No a... to, to jsou totiž dvě věci, které nejdou rozpojit. A trochu na tom, co říkáte vy, je riziko, že si lidi pak vybírají typy, který dobře vypadají na té sociální síti. Takový politický influenzeři Já s tím mám jako zkušenost a taky nechci jmenovat. Jejich schopnost řídit cokoliv je limitně blízká nule. Takže aby vám zapadly tyhle ty dvě věci dohromady, že máte člověka, který dobře mluví na síti, má odvahu to udělat, komunikovat a ještě přijde do toho úřadu a začne ho řídit, protože to oni od vás vlastně nakonec čekají. To je prostě jako schoda nějakých věcí, které se prostě musí povést A není, protože... není, není problém možná, že vlastně na tom kraji Nechci vás urazit, ale možná to je trošku jednodušší než té vládě, že prostě ta komunikace těch problémů, jasně, musíte doručit ty, ty, ty klíčové věci, je to jiný typ věcí než, než v celostátní politice, ale nezvyšujete lidem daně, neřešíte důchodovou reformu, uh, nevedete válku s Ukrajinou, jakoby, omlouvám se, s Ruskem, omlouvám se, s Ruskem, a neděláte všechny ty věci, které jsou prostě pro část lidí rudý hadr, ne, ne, doktore, nepříjemné a tak podobně. Já jsem v té vládě seděl. Já nejsem člověk, který si myslí, že se kraj a vláda řídí stejně, že se komunikuje, ale ty principy ty komunikace, principy toho, za co vás lidi hodnotí, jsou úplně stejný. Kraj už není malá výzka, hmm. kde se se všema znáte a oni vám řeknou, hele, česmíre, tady nám teče tohle, tady tohle, to už, to už takhle není. Kraj je už jako velká entita, pořád to není vláda, ale pořád tam musíte dělat řadu rozhodnutí. My jsme taky mohli udělat rozhodnutí po té krizi energií, že neuděláme vůbec nic. Byli jsme jediný kraj, který si troufnul na to udělat sociální program na podporu lidí zasažených inflací a energie má cen a všichni se mi jako posmívali. A všichni a hodně lidí z poslaneckého klubu, a já si to pamatuju, co si to tam dovolete dělat, to vůbec jako není příslušný kraj a proč to není příslušný kraj? Zákon nám to umožňuje, já si myslím, že je to správný a v té chvíli jsme se takhle rozhodli. Takže ono to, ano. Je to jiná disciplína, hrajete na jiném hřišti, ale ten princip toho, že musíte k lidem mluvit, něco jim slíbit, oni vám to věří, dají vám ty hlasy a vy to pak musíte plnit, nebo když to nejde, tak neplnit. Já jsem pořád přesvědčen, že v České republice je dost lidí, kteří když se takhle na ně mluví, tak jsou schopní pochopit, že ten stát má nějaké potřeby, že není možný. Aby všichni chodili do práce až ve 30, žili do 90, nikdo neplatil žádný daně. Já myslím, že ty lidi jsou schopní to pochopit, akorát jim někdo musí říkat srozumitelnou řečí, která je pro ně z řady těch vizuálních, emočních důvodů, o kterých vy mluvíte, pochopitelná, ale hlavně je jim srozumitelná jako logicky. No taky musí doručit. Taky musí a pak ji musí řešit. doručit. No jasně, a pak ji musí doručit. Nebo když ji neumí doručit, tak musí říct, my jsme se tady zdrželi kvůli tomuhle povolení a tak dále. Já třeba si myslím, že problém českého stavebního řádu a rychlosti povolování nebylo to, jestli to jde všechno přes počítač nebo ne. Ten problém je dneska v těch počtech odvolání, kterýmu musí všechny ty stavby čelit. Tam se úplně míjíme v tom pohledu na to, co je ten problém. Je, jo, takže ano, souhlasím s tím, úroveň vlády je jiná, ale principy toho, jak máte mluvit a, a co máte dělat, jsou vlastně vždycky stejné. No a když uh, po těch volbách Andrej Babiš v jednom z těch svých prvních vystoupení říkal, že v podstatě nejlepší je Karel, on řekl, Karel je Bůh, Karel je Havlíček, ale druhý nejlepší v podstatě, tak to znělo, je Martin Kuba, který na jihu Čech dělá to dobře, moc do nás nekopal, mám pocit, že tak jako uh, smířlivě viděl tu vaši předvolební kampaň, na rozdíl třeba od té středočeské, která podle něj byla byla uh, hodně vyhrocená. Tak když on tohle říká a zároveň se mluví o tom, že ODS chce spolupracovat s Ano a tak dále, uh, Uráží vás to? Je to polibek smrti? A nebo je to, když tohle on říká, a nebo je to něco, co vlastně je pochvala? Já to nevnímám ani jako pochvalu a ani jako urážku, vnímám to jako součást e, retoriky, která se v téhle té chvíli prostě Andreji Babišovi pragmaticky hodí. Hmm. Takhle to je, to, to, nemá pro mě žádnou emoci, on je politický hráč na hřišti, který já si umím velmi dobře představit a vím, proč to říká. V momentě, kdybych s ním já šel do nějakého střetu a byl bych pro něj v té chvíli, což dneska nejsem, já v té pozici nestojím, byl bych pro něj soupeř, tak vám garantuju, že ta pochvala přes stane a začneme vymýšlet uh, úplně jiný věno. To politice prostě patří. To je, to je otázka, protože to, že, a nenutně vy, já neříkám, že máte tu ambici celostátní, ale že se někdo bude schopen domluvit s Andrejem Babišem je pro část voličů spolu v tuhle chvíli uh, taky takový ten rudý hadr. Uh, ale zároveň já mám pocit, že, že vy říkáte, je to nutné. Ne, Může to být nutné. Ne, ne, to mělo, mě, mělo bychom to, měli bychom to připustit. Ne. A kde jste to slyšel? No je, te, teď hodně parafrázuju. Teď ne, hodně kde parafrázuju. Te Parafrázujte, kde jste to slyšel? No já neříkám, že říkáte tuhle větu, ale když dlouhodobě... Kde jste přišel na to? A teď, po, a teď už, už mě to trochu začíná zlobit. Posaďte si sem ty lidi z těch regionů, který s nima, s ano, doteď seděli v koalici. Vemte no, si sem Zběňka Staňuru. Ano, ano. Vemte si sem všechny tyhle ty odborníky, kteří, to... který, mě, prosím, teď mě teda nechte domluvit, který mají koalice na svých krajích s ANO sedí pod jejich hejtmanama. Hmm. Neptejte se na to mě. V roce 2020 koalice bez ANO, v roce 2022 na městě bez ANO, v roce 2024 koalice bez nikoho, protože nikoho nepotřebujeme. A víte, proč? Protože jsme vyhráli volby. Já už jsem úplně alergický na to, jak tady každý ze 4, 3, 5 procent. Ale zároveň říkáte, a ty babiš nefunguje. Zároveň říkáte, že ta vymezovací kampaně je kontraproduktivní. Protože já mám vyhrát volby ne na tom, ano. aby tam nebyl ten druhý. Já mám vyhrát volby na tom, aby lidi chtěli, abych tam byl já. V tom tvrdím, že nefunguje. Já netvrdím, že s nima máme být v koalici. A znovu, prosím, tohle mě opravdu už jako uráží. Já je v koalici nemám na rozdíl od řady mých kolegů, kteří se tím pak v parlamentních volbách budou zaklínat. Já jenom říkám, že politika má být postavena na tom, volte mě, protože já chci, aby jeho český kraj vypadal takhle. Ne, volte mě, aby tam nebyl, babiš. To je tak strašně málo. To je pro mě jako urážející kandidát. To, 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 to vlastně. rozumím. Ta, ta otázka vlastně mířila i nám. Měla by podle vás obecně jakákoliv politická strana tady být schopná, když na to přijde, se prostě domluvit i s tím Andrejem Babišem? A teď neříkám, že má k němu jít s otevřenou náručí a má být všechno krásné, ale pokud ty příští volby dopadnou tak, že to prostě jinak nejde, má toho být schopná? Já, já znovu, a teď já se jako omlouvám, tady by měla být politická strana, která je schopná ho porazit. Vy vlastně všichni jste přijali, a to je. To je možná jako princip, vy jste všichni přijali pozici, že to nejde. Mm. Já jsem jediný v republice, který odmít, a teď jsem vám o víkendu ukázal, že to jde. A víc už k tomu říkat nebudu. Mm. Má tady být politická strana, která je schopná ty volby vyhrávat. A ne, že jsou tady všichni s třema, dvouma, pěti procentama, a furt se domlouvají, a všichni chtějí slyšet, kdo se. Vyhrajte. Někdo mějte leadership. Řekněte těm lidem, co budete dělat. Vyhrajte. A pak se bavte hmm. o tom, kdo se s kým hmm. budete mluvit. Hmm. Um, kde se vidíte za deset let? Tak hlavně se vidím živej, zdravej, se šťastnou, spokojenou rodinou. To je hrozně důležitý. V mým věku už si značnete uvědomovat, že ten čas má svoji hodnotu. Eh, protože mám malýho syna a měl se mnou pambu, mi to zařídil, takže ho mám jako pozdějc, takže si to užívám a i cítím tu to hodnotu toho času, kterou ve třicíti necítíte, protože jste alkoholik a člověk chce všechno stihnout. Takže se vidím hlavně tam. A co se týče, když se mě bude ptát politických nebo jiných pozic, já teď je nejsem schopný definovat. Já mám za sebou krajské volby, jsem, myslím si, pořád dost mladý na to, abych v politice mohl za deset let dělat mm. různé věci, mm. ale teď je vůbec jako nehodlám no a jako predikovat. To. Tomu rozumím, zároveň a teď úplně obecně, a neříkám teď, neříkám za dva roky, neříkám v ODS, ale uh, v celostátní politice se vidíte, nebo ten uh, jeho český... Um, kibuc takový velký tam, který tam máte, je, je pro vás to ta budoucnost? Já jsem kandidoval protože fakt jsem, jako mám rád ty Jižní Čechy, narodil jsem se tam a chtěl bych ten kraj dál rozvíjet. To je vlastně, proč jsem teď v té politice. Přesto, jako... Chápu, že jsem součástí nějakého politického systému a může v jeden moment být debata o tom, jak se mám chovat, a to chování může ovlivnit to, v čem budou dál žít moje děti a, a, a jak ta republika bude vypadat. To všichni, kteří jsme někdy vstoupili na politické hřiště, si musíme jako mm. připustit, ale znovu. To je vlastně téma, který já teď jako neřeším, protože jsem opravdu od začátku dával najevo, že nekandiduju pro to, abych někomu něco vzkázal do Prahy a, a slíbil jsem jeho Čechům, že budu pracovat pro Jižní Čechy. Ne, je, je, Trvá proto práci. jsem se ptal až na ten daleký no. horizont. A já na, teď nevím. velmi teoretickou možnost. Zároveň ne, ne, nebylo by pro vás v uh, celorepublikové politice, kdybyste tam někdy šel, ale teď jako v, chápu, že fabulujeme, větší problém než možná v té krajské uh, podnikání? To asi ano, a myslím, že to by se muselo vyřešit. No, že byste no, prostě no. firmu, která se jmenuje OIG, OIG Power, je to mimo jiné dodávání bateri bateriových úložišť pro Čes a některé další firmy. Je to rozvíjel jste to mimo politiku, takže to je jakoby dlouhodobější. To si myslím, že by musel být vyřešený. Pozice, ale zároveň někdo to může vnímat jako střed zájmu. To si myslím, že by měl být vyřešený. No. To... A byste, vy vy jste dokonce mluvil o tom, že byste to prodával. Vy že zájem a, měl Daniel jo. Křetinský. A my teď máme nějaké debaty se zájemcema, takže já to teď nebudu komentovat, že my jsme v nějakých hmm. jednávacích procesech. No. no tak se budeme těšit, kde skončíte. Děkuji za rozhovor. Já taky děkuji.